tady Radžíš, ahoj, já tě, vás, zdravím u Černého kartopádu a to na týden od 15. února do 21. února. Tak, mám tady připravené karty padlých andělů, karty jak nahoře, tak dole, anděle hvězdného Avalonu, hvězdné poselství, zlatý kartopád, tarot pana Rohlíčka a to jest všechno. A předem se omlouvám, mám špinavý ruce od akrylových barev, jak furt maluju v obrazi, tak nestíhám to furt drbat. Tak. Dobře, čím začneme? Čím čarára, čím? Tak. Já nevím, čím bychom mohli začít. Karta má jak nahoře, tak dolů. Tak si je zamícháme. Samozřejmě je to i nadčasový výklad, tady když na něj kliknete za rok, je, hosta vypadla. A tentokrát cítím, že ji přečtu. Že to není náhoda. Karty skočím do krabičky a vyšla nám karta nit osudu. Princip nahoře, 3 sudičky. Princip dole, podpora plánu. Syntéza, plaváček, výsledek, nit osudu. Chce se mi říct, že když naposledy padla tahleta karta, tak ten týden skončil neslavně život českého herce, který skočil do řeky. Vyšly vlastně tenkrát dvě karty, ty dva týdny po sobě, plaváček a plavec. Je možné, že voda bude tentokrát lákat další jakoby osudy. Nicméně princip dole, podpora plánu. Mám nějaký plán. A ten plán podporu a dávám do toho svou energii. To je podpora plánu. Já nevzdávám své jakoby úsilí. 3 sudičky mi naznačují, že každý z nás měl u kolívky 3 sudičky a jedna z nich nebyla třeba přívětivá. Nebo možná přišla čtvrtá, která nebyla pozvaná. A proto teď. A vlastně jsme v energii toho plavání. Plaváček. Nit osudu je výsledek, který je vlastně nejistý. Nit. To není řetěz. To není pro vás. To není tyč. To je nit. Nit osudu. Chápu, Moira může si plíst osud, jo, nit, ale tady cítím tu nit osudu jako velmi křehkou. Jakože zafouká vítr a něco mi ulítlo. Já můžu podporovat svůj plán, ale zároveň svůj plán potřebuji nechat takzvaně plavat. Jakoby nelpět na něm. Takže čemu mě učí tento týden? Mít plán, ale nelpět na něm. Dobře. Tak. Padlý anděl Volodě. Tak. Zejména se to budou učit herci, režiséři, scénografové, scénáristé, filmaři, divadelníci. Prostě tahle oblast. A zejména to divadlo. Tam se to budou všichni učit. A jako něco neprosazovat, jako mít plán, ale nechat to plavat, a nechat to osudu. Modelingu mi tam ještě něco přijde, protože proč? Volodě Aský, krásný, velmi krásný herec. Spravedlnost, zavázané oči, jako spravedlnost. A co ještě?
A chodí mi, že ano, Volodě obrací se k zády k něčemu. Je to jeho postoj nevšímavosti, nevšímám si, nedávám něčemu pozornost. Je to moje schopnost obrátit se a nedávat čemusi svou pozornost. Protože když jí dávám pozornost, dávám jí tím sílu. Možná i z toho důvodu jsem zmizel ze sociálních sítí. Už jim nechci dávat ani trošku své energie a obracím se od nich zády a vlastně nedávám jim tu pozornost. U Volodě mi chodí hodně důležité to spodní srdíčko teď, ve kterém cítím jako přes příliš energii. A nevím proč, když se na něj dívám, tak mám pocit nějaké jako návsi nebo náměstí, schromáždění jakéhosi. Zajímavé, nikdy jsem to v tom srdci neviděl a teď, když se na něj dívám, tak tam mám dojem takového jakoby otevřeného prostranství, jako kdybych viděl náměstí nějaký. No, na kterém je pár stromů. Je to jako kdyby se něco chystalo. Dobře. No, nemusí všemu rozumět, tak. Anděle hvězda. Ciokiel. Léčivá past, závlaďka. Takže všichni jsme v pasti, ta past je léčivá. Ta past tkví v tom, že někdo na mě zavřel závlaďku a nemůžeme jít ven. Dávej z hloubky svého srdce. Udržuj si zdravé hranice, nebojuj, uvědom si svůj úspěch, buduj infrastrukturu kolem plánů, prociťuj to, co tě přesahuje, jinými slovy, nech plavat své plány, které máš, ale plánuj a buduj infrastrukturu. Prociťuj, co tě přesahuje, pečuj o sebe v ústraní, tak můžeš projevovat lásku. Nic jiného nedělám, mi přijde. Co vy? Máte taky ten pocit, že nic jiného neděláte? No, no jo, no. Takhle, nebojuj. To je docela dost silná, jako... No, to je dost silný prohlášení, když řeknu, že nebojuju. To není vlastně pravda v mém případě. Jo, docela dost jsem vnitřně bojoval se spoustou věcí, které se teď jako děly. A teprve předevčírem včera, vlastně předevčírem, když vy vidíte tohle video, tak teprve předevčírem se mi podařilo jakoby uklidnit se. Najít v sobě místo klidu. Abych nemusel vlastně jakoby bojovat s tím, co je venku, protože když to tak vezme, léčivá past závlaďka mě dostala do situace, kdy jsem ukončil jakoby všechny barvy života tak, jak fungovaly, a kdy jsem začal věnovat svou pozornost něčemu úplně jako jinému. Jo, přece jsem měl nějaký plán. Voilà, plán je pryč. Podpora plánu z hůry trvala několik let, jsem za ní nesmírně vděčný a teď už prostě ta podpora toho plánu není, no tak jdu jakoby jinou cestou. Jo? To je ta léčivá past, to je ta závlaďka. Jako jo, bylo to pro mě úspěšný období, jsem za něj rád, jsem rád za to, že jsem se s váma setkával pracovně i tady, i na sociálních sítích, jsem za to jako rád. No a teď už prostě musím jinak. Jo, takže setkávat se tady ještě takhle můžeme, ale tím to asi tak jako končí de facto. Dobrá, no. Tak jo, tak asi tak, no. Přijde mi, že léčivá past může být léčivá i v tom, že mě něco jakoby chytí do pasti a já vlastně jakoby něco zakončím. Jo, teď úplně se mi to teď spojuje s filmem, jak se jmenoval? Láska přes internet s McRyanovou. A to mám Hanksem. Tom Hanks dostane na mizinu McRyanovou. Jo, v tom jejím krámečku s knížkama a ona po letech zavírá svůj krámek a jde jakoby nově jako dál. Je to pro ní těžký, bojovala, ano, bojovala. To je to, že podporuju jakoby svůj plán, ale tady už je vidět, jakoby nebojuj, něco vzdej. I v tom duchu uvědom si, že i v tom je úspěch jakoby vědět, kdy něco zakončit, kdy něco, jako odkud jako odejít. Tak, hvězdný poselství.
Myslím poselství a tady to mi zůstalo v ruce. Tvůj život je požehnáním pro druhé. No tak to je možný, no, že váš život je požehnáním pro druhé. Ale uvědomujete si to? V čem přesně třeba? A nebo třeba to není v něčem, třeba to je jenom tím, že jste. Někdy je to takový chyták pro naše ego, jakože plácnu, no, teď radši čeká karty, tak je požehnáním pro druhé. Ale tak to není myšlení, ta karta. Ta karta je myšlená tím, jenom, já jenom jsem a jsem požehnáním pro druhý. Jako proto nemusím nic udělat. Jo, a stejně tak lidi kolem vás jsou požehnáním pro vás a nemusí proto přece nic udělat. Nemusí nic dokazovat. Jo, nemusí dokazovat a prokazovat svou lásku. A stejně tak váš život je požehnáním pro druhé. Oni nemusí, jako, nemusíte nic nikomu dokazovat. A to je vlastně jakoby v těch ztrátách, které teď prožíváme. Jo, v těch ztrátách životů těch druhých lidí. Tam si najednou uvědomujeme, že ty lidi pro nás byli požehnáním. Byť nemuseli nic pro to udělat, než jenom, že byli. A žili svůj život. Tak, zlatý kartopád. Jako zlatá nitka osudu do černého kartopádu. Zkouška, trest, pýcha, hamižnost, veselost, sdílení, pleticha. To mně přijde jak průběh tady celého lockdownu. Chytnout někoho pod krkem. Za co bys byl ochotný bojovat? Na co myslíš v noci? Nedej se svést na cestě bludnými těžkými kameny a myšlenkami. Závoj nevěsty věští neštěstí v obchodních záležitostech. Strach ze selhání. To mně přijde jako shrnutí toho, co se ve vás děje. To je prostě shrnutí. No. A to není jako, že to je posouzení té situace. Ne, to je jenom pojmenování. Jo? Zkouška, je to zkouška. Trest. Jo, je to pro někoho trest. Pýcha. No, hraje tady roli pýcha. Hamižnost. Taky v tom hraje roli hamižnost. Veselost. Taky si chci veselit. Sdílení. Taky chci sdílet. Pleticha. O, tak pletichaři. No. Nebudu přece dělat všechno jako všichni, že jo. Chytnout někoho pod krkem. Jo, když jsem frustrovaný, jak mám chuť někoho chytit pod krkem. Jo, a tak dál. A tak dál. Pardon, já jenom vytipnu hovor. Tak, abych mohl pokračovat, konec konců, je to prostě pojmenování nějakých pocitů, které nemusí být vždycky jako pozitivní nebo negativní. Tak. A tady pana rolička. K čemu dospějeme, mi tam chodí? K čemu dospějeme? No. Nic moc. I když vůz je krásnou kartou tarotu, to jistě. Ale v tarotu pana rolička ne tak úplně. Samozřejmě v klasickém tarotu je to spoutání vnitřních sil, je to dosažení něčeho, po čem jsme toužili. V tarotu pana rolička je to ohledání nějaké cesty. Jo? Tadyhle ty dva komunikují spolu. Přesně jako v gravitaci, v tom filmu, když jste to viděli, jak tam opravují tu stanici a za chvíli smršť nějakého odpadu, rozmládí to tu stanici a teď ty dva letí a tak je to v tarotu pana Rahlíčka, letí tím pak vesmírem a nemají ten kyslík. A v tarotu pana Rahlíčka co? Máme Vyselce, kdo si ho pamatuje? Já ho tu asi někde námi najdu. Ve Vyselce pak letí tím vesmírem, jo? Jako pan Rohlíček tady padá tím vesmírem, probíhá, prolítává kolem souhvězdí Vyselce, chcete-li. Tak přesně to je ten moment před tím, než to všechno rozbourá ten odpad. Jo. To je ten moment, kdy tady ještě komunikují, tadyhle je jeden vzdálenější, jo. Pan Rohlíček na planence chodí a teď už se tadyhle se vlastně řídí to nebezpečný. Řídí se to nebezpečný a udělá to puch, jo. Tak, čeho dosáhneme? Dosáhneme toho, že ať je situace jakákoliv, tak vlastně se budeme snažit zachránit jako jeden druhýho. To je zajímavý.
Vím, že vlastně to tak nevypadá, že bychom se tady zachraňovali jeden druhýho. V určitý chvíli teda ne. Nicméně, kdo si vzpomene na gravitaci, tak ví, že tam ta doktorka Ryanová letí do toho vesmíru, točí se jak takhle se točí, takhle se s ní točí celý vesmír, ale nakonec tam dojde k její záchraně, že? No takže dosáhneme jakési záchrany. Hodíme, že dosažení cíle může přijít jako skrz jednotlivé kroky, jo? Které se spojují, jeden s druhým se spojují. Něco dlouho jakoby budujeme, přibližujeme, nastavujeme, aby jsme se druhému přiblížili, ale ještě je potřeba tadyhle vytvořit ten kousek toho přemostění, které tady je zatím skrz ty anténky těch kosmonautů. Takže tady ještě stále probíhá komunikace jako za skafandrem, za maskou. Přiblížili jsme se, postavili jsme něco, přiblížili jsme se, ale ještě to není jako, že se setkáváme tváří v tvář, že? Ne, skafandr ku skafandru. Tak toho dosáhneme. Přebejte si to, jak chcete. Ne vždycky musí režníš všechno vysvětlit, že? A objasnit. A vrátím se k niti osudu. Je tady cosi osudového. Nit osudu tvoříme my svými kroky, jo? Tohle je taky ta nit osudu, která je křehká. Která se může z ničeho nic přetrhnout. Tím, že tam je jakýsi nebeský bordel. A jak to dopadne de facto, je věcí osudu. Je. Tři soudičky nám něco přisoudili a my se můžeme teď akorát modlit. Aby to dopadlo dobře. Co? No a když si vezmu toho Volodiu, možná na chvilinku se od toho jakoby odvrátit. Možná teď ne jakoby do všeho vidět, ne být vždycky jakoby ten, který všechno vidí, ví. Prostě přiznám si, jo, jsem v nějakém procesu, jsem zavřený v čemsi, jsem frustrovaný, jsem zkoušený, ale přesto všechno, můj život takový, jaký je, je požehnání pro druhé. Přijde mi, že ty karty jako nás vedou k neposuzování momentálních dějů. Nepřisuzování jim větší důležitosti než té momentální. Že dochází k nějakému převibrování, kdy dochází jako k propadům v těch úrovních energetických, takže klesám z výšin do duchovních nížin, drápu se nahoru a tak to mají všichni. Všichni tím teď prochází čištěním, jo, čistí se kde co, trhají se karmické struktury. Ale je to léčivé? Je to osudové? Ne tak karmické, jak bych se dalo říct. Ne tak karmické. A z pohledu těchto karet nemyslím, že by tam nemohlo něco někomu čistit, to samozřejmě může. A z pohledu těch karet to není zas takto důležité. Pro mě je nejdůležitější, že drama ustoupí do pozadí. Díky tomu, že se od něčeho prostě odvrátím, což může být nejlepší pomoc, když to tak vezmu. Plaváček mi ještě připomíná, že nevím, které znamení ze siderického kompasu, což teda je sekce placená. Nějaké znamení dostalo věštbu ve smyslu zachrání někoho tonoucího. Takže ten plaváček mi to znovu jako připomíná. Bylo tam i něco, chodíš-li se koupat v zimě, jakože se otužuješ, nechoď sám, choď s někým. Takže je to takové jakoby obecné. A ano, bylo tam ještě něco ve smyslu, zopakuj si, jak se oživuje, jo. Jak nakládat s tím, kdo je tonoucí. Jak mu vrátit život, jak mu vrátit dech. Já nevím, jak to jinak teď popsat.
vede mě to k tomu, jako nastuduj si to, zopakuj si to, zvizualizuj si to, abys pak, až se to stane, byl připravený. Proč je to tak důležitý? Nevím, asi přes Českou republiku projede Titanic nebo co. Tak jo, já se budu těšit příště. Pa, pa, pa.